Tady tam má. Samozřejmě. To je někdo lepší. Jeden z nich takhle nádech rychlou, ten tímhleš. Jo, jestli ještě pěneš, tak to takhle. No jasně, vole, no problémo. Elíč zase umřela. No! Dělal. Se bude flashovat, to nevadí. Má ulti, jo, nemá ulti. Umře ty svině, oh my god, ty vole. Jo. Ale minioni, jo, let's go. Uho! Kam skočí? Nikam neskočí, hahaha. Miluji to tady, ty vole, kurva. Tu Kindreda. Zabiju ho, jestli nedá ulti, nice. Easy. A to draka. Vole, do prdele, kurva. Lendu to, jo, v pohodě. Ty stuny jsou docela takový, jakože fakt musíte mířit, jo. Dobrý, stun, chain, CC. Jo, vidíte, žádná ulti. Nikde. Viděli jste, že jí dal na mě? Boom, žádná není. Budeme se snažit baitnout tu ulti. Zase, jo, baitíme ulti. To bylo rychlý kombo. A ještě nemůžu. Tam se ignite, ale... Fakt si myslíš, že se mu můžeš trénovat? Myslíš si to, kámo? Blbě si to myslíš, vole! Přežiju. Fuck. Oh shit! Musím flashovat! Musím repel! Teď! Bude po mně něco házet! On to po mně hodil! Ten timing toho ripelu byl přesně ve chvíli. Byl to teda prediktivní ripel, nebyl to reaktivní ripel. Díky za slednutí, pokud jste se dostali až sem a můžete se těšit na další sestřihy z mého Twitche anebo na další videa, které na tomto kanále budou přibývat. Tak se mějte krásně a díky za subscribe.